Dobrý den, mé jméno je Robert Bílý, jsem pianista z České republiky a rád bych vás pozval na mé tři koncerty, které se budou konat tento týden v Slovenské filharmonii. Úterý 7. února zahrají recital v Malém sále. Zazní skladby Frederika Chopina, Franze Lista, Pierre Boulez, Henriot de Dieu a Claude Debussy. A 9. a 10. února zahraje Beethovenův první klavírní koncert ve Velkém sále. Těším se na vás.